Zdarec lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát to nebude herní video, ale tentokrát to bude takový... Vidíte sami. Vidíte můj ksicht, my face, pro ty, co neumí česky, a jenom anglicky, nebo tak podobně, tak my face, prostě můj ksicht, vidíte ho tady. Tady vidíte nade mnou moje plakáty, ozvučení je úplně na hovno v tady tom pokoji, protože nemám tady žádnou akustickou pěnu nebo podobně, ale co nadělám? Mám tady tričko od Agraela, ano, sledoval jsem Agraela, teď už ho moc nesleduju, protože není čas na natáčení a sledování videí, ale tak co. Takže tohle je úplně moje první video, já bych se měl koukat spíš do téhletý tečky, ne? Tyjo. No, tohle je úplně moje první video na YouTube, kde vlastně jde vidět můj obličej. Nemám moc času na mluvení nebo podobně, chci prostě říct jenom ty nejzajímavější informace, co byste měli vědět. Proč nenatáčím, proč už nenatáčím tak pravidelně, protože prostě není čas. Je co těžkého na to pochopit, jo, určitě budu mít čas, ale já jsem neskončil, jo, vůbec neskončím nikdy a... Jo, moment. Tady za mnou vidíte moji sestavu. Tady monitor, nějaký hry do PlayStationa, ještě další mám ve skříni, takže i s počítačovými hrama samozřejmě. Nevím, jak bude točit tady ten mobil na jakoby video. Nevím, jak vůbec ani vypadám, ty vole. A jo, myslím, že vypadám dobře. Takže... Tohle je prostě kratoučký video o ničem. Kde chci říct, proč nenatáčím tak často, protože prostě chodím do práce, už mě to sere docela a... jinak normálně prostě hraju na PlayStationu, na PSku, Crash Bandicoota, Resident Evil. Budu se snažit ho dotočit 100% do konce, teďkon jsme v nějaký 18. epizodě, takže čekejte v brzký době, nějaký brzký době, 19. epizodu na Resident Evil 7. A potom určitě v brzké době se těšte na nekomentovaný videa nebo sérii z Crash Bandicoot 1. Potom až dohraju Crash Bandicoot 2, tak rovnou zamíříme na sérii Resident Evil, ty vole. Já jsem před tou kamenou úplně neschopnej, vole. Crash Bandicoot 2 a potom Crash Bandicoot 3 Warped. Takže se rozhodně máte na co těšit, budou to nekomentovaný videa, ne jako z Resident Evilu. A rozhodně se těšte na sérii Back to Basics Řecko, Tomb Raider, Lara Croft. 100% nevím. Nevím přesně kdy to budu natáčet, ale mám to v plánu. Protože mi počítač ještě slouží, takže... Ale 100% ještě plánuju herní počítač. Nevím přesně kdy, nevím za jak dlouho na to našetřím, ale asi tak. Dneska je krásný počasí. Jdu si asi něco uvařit, potom si půjdu zacvičit. Koupil jsem si odtučněný mléko, tyhle. Odtučněný mléko, takže protein do toho nasypu a poroste to jako z vody. Nic moc, ale něco se tam rýsuje, ne? Takhle na kameru to moc nejde vidět. No, to je jedno. Takže mi ještě zbývá minuta na mluvení, ty vole. Já vůbec nevím, co bych chtěl ještě říct. Poprvé natáčím takovýhle video, nevím, jestli ho vůbec vydám. Nevím, jestli ho vůbec vydám, ale... Asi jo, nesmím se kurva stydět, nesmím se stydět, ty vole. Můj ksicht je prostě můj ksicht. Jsem krásnej, nádherný. Určitě čekejte víc takových videí, pokud se vám budou líbit, takže rozhodně odebírejte, lajkujte, komentujte, sdílejte a uvidíme se u dalšího možná takového videa nebo u herního videa. Takže se mějte a čus. A určitě napište do komentářů, jestli se vám líbil tady ten plakát nebo tady ten, myslím, že je to Uncharted 4, ne, hovno Uncharted 4, ale Uncharted Lost Legacy, ty vole, který si budu kupovat zanedlouho. Nejdřív čtyřku odehraju a pak Lost Legacy. Takže já se fakt rozhodně těším a vy se máte taky na co těšit, protože rozhodně nekončím a sledujte mě a odebírejte, jo? Odebírejte můj ksicht, kurva do prdele. Protože já jsem Michael a Michael je jenom jeden. Takže se mějte a u dalšího videa zase čus. Ty vole, do prdele, já to musím zastavit.